Jeden z nejmocnějších mužů na světě zaujímá úřad, který existuje již téměř 2000 let. Svět se mění a víra v Boha s ním, avšak autorita tohoto muže přetrvává. Z jednoho apoštola se postupem času stalo 1,5 miliardy věřících následujících jednoho muže. Papež, hlava katolické církve. Toto je příběh o jeho cestě k moci. Papež a jeho vliv historii. V této epizodě uvidíte, co se stane, když papež ohrozí 2000 let trvající tradici a ve vedení jednoho duchovního úřadu se opět po 500 letech ocitnou dva muže naraz. Odstoupení Benedikta 16. Přinášíme aktuální zprávu z dnešního rána. Papež Benedikt XVI. Oznámil svou abdikaci. Papež abdikuje poprvé po 600 letech. Benediktovo odstoupení mě zcela šokovalo. Přišlo to z ničeho nic. Benediktová rezignace byla ohromující zpráva. Za poslední 2000 let rezignovali pouze 4 další papežové. Zcela svobodně prohlašuji, že se vzdávám úřadu římského biskupa, nástupce svatého Petra, který mi byl svěřen kardináli. Způsob oznámení rezignace byl skutečný až žertovný. Papež oznámil rezignaci při audienci, a to v latině. Stačilo se rozhlédnout po místnosti a sledovat, kdo vůbec porozuměl tomu, co papež říkal. Bylo to něco neuvěřitelného. Najednou se kolem toho vyrojila řada otázek. Co bude teď? Dva týdny po abdikaci Benedikta XVI. Byl papežem zvolen František a papežská tiára přešla z jednoho muže na druhého. Najednou jsme měli dva papeže, ale pouze jeden z nich jim byl. Opravdu byl. Problém dvou papežů tkví v tom, že se musíte rozhodnout, kterého z nich budete poslouchat. Benediktovi bylo 85 let, když abdikoval. Zdědil chaos ve financích, skandál ohledně sexuálního obtěžování, zdědil i rozvrácenou administrativu. Benedikt abdikoval, protože zjistil, že tyto problémy jsou na něj až příliš. Papežství není jen tak ledajaký úřad. Věříme, že byl stvořen samotným Bohem a najednou tento muž na všechno rezignuje. Něco takového bychom od papeže nečekali. Po 2000 let byl odkaz a 100 let svatého Petra považován za posvátný a předával se z jednoho papeže na druhého. Ale mohou nyní dva muži vznášet legitimní nárok na nedělitelný Bohem daný úřad? A tak vznikla situace, kdy máte dva papeže naráz, přičemž takováto změna onu instituci musela nutně změnit. Kdo je teď tím pravým papežem? V roce 2013 miliony lidí sledovali, jak Benedikt XVI. V poklidu předává 100 let svatého Petra do rukou papeže Františka. Avšak v minulosti dva muži, kteří si nárokovali stejný úřad, nevyvolávali nic jiného než všudy přítomný chaos. Pokud jste měli v 10. a 11. století dva papeže, pak existovaly i dvě různé frakce. Bylo to poměrně zvláštní období. Papež Benedikt IX. Rok 1032. Benedikt IX. Byl mladý muž a zároveň jeden z nejschopnějších členů mocného rodu, který tehdy vládl Římu. Chtěli z něj udělat papeže čistě kvůli svým finančním zájmům a kvůli tomu, aby získali převahu nad ostatními rody v oblasti. Papežství bylo právním centrem západního světa. Pokud král potřeboval dispens na to, aby se mohl oženit s manželkou svého bratra, pokud někdo chtěl získat do držení místní faru, pak museli získat povolení z Říma a zaplatit za něj příslušný poplatek, což papeži skýtalo obrovskou moc, ale také obrovskou zodpovědnost.
Ale 19-letému Benediktovi rozhodně nešlo o byrokracii nebo službu veřejnosti. Zajímají ho jen výsady, jež mu poskytuje moc. Benedikt byl dosazen na papežský stolec z jednoho důvodu, a sice proto, aby materiálně zabezpečil svou rodinu. Rozhodně nebyl tím, kdo by disponoval nějakou duchovní autoritou, dokonce postrádal i duchovní vzdělání. Nepotismus vytvářel skupinu bohatých parazitů, kteří si žili jako světští páni, ačkoliv náleželi ke kléru. Benedikt byl zcela nekompetentní a v mnoha ohledech byl morálně značně poklesný. Měl prsty v mnoha loupežích a vraždách, využíval svou pozici, aby se obohatil na úkor římského lidu. V roce 1044 kardinálům došla trpělivost. Rozhodli, že církev potřebuje skutečného duchovního a politického vůdce. Bylo na čase s tím něco udělat. Nejvýše postavený kněz v Římě za ním přišel a prohlásil: musíte odstoupit pro dobro církve. Co vám za to mohu nabídnout? A zkrátka mu udělal nějakou nabídku. Benedikt XVI. Svůj papežský stolec prodal, což samozřejmě odporuje kánonu. V 11. století neexistovala konkláve kardinálů. Papežové byli často dosazováni brutálním násilím či nepotismem. Získání církevní moci pomocí úplatků bylo pokládáno za jeden z nejtěžších hříchů a skutečnost, že papežský stolec vlastně prodal, se tak příčila úplně každému. Poprvé v dějinách papež odstoupil výměnou za úplatek, což papežství doslova katapultovalo do světa špinavé politiky. Papež se tak stal pěšákem v politickém dění střední Itálie. Ačkoliv mladý papež přijal od kardinálu úplatek, nebylo to rozhodně naposledy, kdy se svět doslechl o Benediktu IX. V roce 1044 po 8 letech znesvěcování papežského úřadu mladý papež Benedikt IX. Přijal úplatek kardinálu a odstoupil. Shromáždili se a odvezli Benedikta pryč z města. Římský lid si vybral nového papeže, který si zvolil jméno Silvestr III. Papež Silvestr III. Rok 1045. Jen několik týdnů poté, co předal úřad Silvestrovi, se bývalý papež Benedikt IX. A jeho rodina rozhodli, že chtějí papežský stolec zpět. Vznikla ošemetná situace. Byly tu dva papežové a oba tvrdili, že jsou dědici svatého Petra. Benedikt však disponoval bohatší rodinou než Silvestra, která za ním pevně stála, a poskytla mu vojsko, s jehož pomocí napochodoval zpátky do Říma a vyhnal Silvestra z města. Lidé z toho byli zmatení. Takovýto postup neměl nic společného s apoštoly nebo s tím, jak by se měl chovat jakýkoliv křesťanský vůdce, ale tak to zkrátka tehdy v církvi chodilo. Duchovní moc se tu nepříliš vhodně mísilala s mocí světskou. Šest měsíců poté, co přijal úplatek kardinálů za svou abdikaci, byl Benedikt IX. Znovu uveden na papežský stolec. Papež Benedikt IX. Rok 1045. Druhé období vlády. Nyní se jejich pozice obrátily. Benedikt byl v Římě a Silvestr III. Putoval do exilu, nicméně oba si nadále nárokovali papežský stolec. Benedikt IX. Byl prvním, který se na svatopetrský stolec vrátil. Bylo třeba rozhodnout, kdo je vlastně skutečným papežem. Římané se rozdělili na dva tábory mezi Benedikta a Silvestra a církev čelila krizi víry. Jak je možné rozhodnout, komu náleží odkaz svatého Petra? Římanům však rozlousknutí tohoto problému netrvalo dlouho. Pouhý měsíc po svém opětovném nástupu do úřadu Benedikt celou záležitost ještě více zkomplikoval. Benedikt se coby impulzivní mladý muž rozhodl, že už nechce být papežem a že toho už má dost. Chtěl se oženit. Převedl papežský úřad na svého kmotra, který se stal papežem Řehořem VI. Papež Řehoř VI. Rok 1045. Pak se přihodilo něco skandálního.
Benediktova milenka se potom všem rozhodla, že si jej nevezme a on si usmyslel, že získá papežský stolec zpět. Řehoř VI. Však prohlásil, že papežem je on. Silvestr III., který žil ve vesnici za Římem, se přidal a řekl, aby nezapomínali na něj. Takže to najednou byli tři papežové a nikdo nedokázal určit, kdo má větší nárok. Benediktovi, Silvestrovi a Řehořovi frakce mezi sebou bojovali v ulicích Říma o to, kdo je právoplatným dědicem papežského stolce. Avšak nakonec znovu zvítězil Benedikt IX. A jeho zámožná rodina. Papež Benedikt IX. Rok 1047. Třetí období vlády. Benedikt byl nakonec papežem třikrát. Benediktova vláda uvrhla církev do spirále chaosu a duchovní základy papežství byly značně otřeseny. Všechny tyto věci znamenaly pro církev velký problém a bylo třeba je vyřešit. V červenci 1048 byl Benedikt oficiálně vyhnán jednou provždy. Kardinálové se shodli, že nejjednodušší způsob, jak konzolidovat papežskou moc, je ignorovat Silvestrův a Řehořův nárok na papežský stolec, začít znovu od začátku a zvolit nového papeže. Jeden z problémů 11. století byla skutečnost, že nebyl dán jasný způsob, jakým byl vybírán papež. Do té doby hrály velkou roli vraždy, úplatky a také příbuzenské vztahy. Synové papežů se občas sami stávali jejich nástupci. Volba papeže byla velmi zmatečná a rozhodně nešlo o nic hezkého ani čistého. Bylo více než jasné, že papežská stolice patří tomu, kdo má největší armádu, aby si ji vydobil. Kardinálové si uvědomili, že je nutné ustálit pravidla pro papežskou volbu. Svolali shromáždění s cílem rozřešit tento problém jednou provždy a jeho výsledkem se stal jeden z nejznámějších symbolů papežství. Ve 12. století kardinálové, kteří náleželi k římskému kléru, vytvořili kolegium a od té doby volili papeže veřejně, což do celé situace vneslo jistý řád, ale i tak bylo stále možné volbu různými způsoby obejít. Po takřka 200 letech plných zmanipulovaných voleb bylo ustaveno shromáždění, jež dnes známe pod názvem konkáve. Latinské slovo konkláve znamená v překladu s klíčem, což značí, že kardinálové jsou uzamčení v místnosti, čímž se předejde jejich ovlivňování. A od roku 1274 se tak papežské volby odehrávají v tajnosti. Kardinálové jsou od té doby odříznuti od světa. Provedou volbu, případně volí znovu a znovu. A na konci se objeví onen slavný bílý kouř. Po 700 let se papežské volby odehrávaly stejným způsobem. Kardinálové byli uzamčeni ve Vatikánu a volili stále dokola, dokud nebylo dosaženo dvoutřetinové většiny. Každá várka hlasovacích lístků je spálena, aby nikdo neviděl, kdo pro koho hlasoval. Tak vzniká onen kouř. Ve středověku kardinálové do ohně k volebním lístkům přidávali slámu, čímž vytvořili černý kouř, značící, že papež zvolen nebyl. Bílý kouř, oznamující nového papeže, je tvořen pálením samotných lístků. Dnes jsou k hořícím volebním lístkům přidávány chemické látky, jejich úkolem je kouř obarvit. Konkláve v moderní době trvají pouhých několik dnů, ale ve 13. století se mohly táhnout i celé měsíce. Řím, rok 1292. Ve 13. století hrály svou roli úplatky, rivalita mezi panovníky, zdržování a obstrukce. V roce 1292 se kardinálové sešli k volbě nového papeže, ale znepřátelené frakce nebyly schopny dosáhnout dvoutřetinové většiny a konkláve trvala celé 2 roky. Bez papeže panoval v Římě chaos. Bandy lupičů a zlodějů usilovali o nadvládu nad městem, což se jim velkou měrou i dařilo, jelikož chyběl papež co by zdejší vládce. Řím se zmítal v chaosu. Konec konkláve byl v nedohlednu a situace vypadala stejně, jako když kdysi odstoupení jednoho mladého papeže hrozilo navždy zničit odkaz svatého Petra.
Roku 1294 byli kardinálové odhodláni obnovit duchovní nadvládu církve řádným zvolením nového papeže. Soupeřící frakce uvízly na mrtvém bodě, což zanechalo Řím bez vládce a v rozvratu. Jeden poustevnický mnich Pietro Angele Rio, znechucen průtahy a situací v Římě, se rozhodl adresovat konkláve dopis. Tento chlapík byl krásným příkladem o něch bláznivých mužů, kteří žili v horách, živili se kořínky a nečetli nic jiného než evangelium. Angele Rio varoval kardinály, že je nemine odplata, pokud budou i nadále patovou situaci protahovat. Kardinálové považovali jeho dopis za boží znamení a rozhodli se jej zvolit papežem. Ve 13. století byste našli celou řadu proreformních papežů, ale tehdejší politici se domnívali, že takový papež je na škodu. A tak zvolili někoho, kdo se jim zdál velmi naivní. Zvolili poustevníka. Nazývali jej Celestín, což v překladu znamená nebeský. Papež Celestín V. rok 1294. Celestín V. nechtěl být papežem, raději by se modlil někde o samotě a úřadu se ujal jen velmi neochotně. Není úplně jisté, zda mu bylo jasné, jak se věci mají, a ani nevíme, zda byl mentálně na výši či ne. Celestín V. byl naprosto beznadějný. Vůbec nebyl schopen řídit církev. Po pouhých 5 měsících v úřadě Celestín V. oznámil, že se odebírá na odpočinek. Během těch 5 měsíců s ním manipulovala francouzská koruna a vymohla si na něm výsady a mocenské ústupky. Římská frakce v kolegiu kardinálů byla tím postupem značně znepokojena. Celestín byl k odpočinku částečně donucen i svým nástupcem Bonifácem VIII., který stranil římské frakci. Říká se, že skrze otvor vedoucí do místnosti, kde se papež modlil, Celestínovi našeptával, že k němu promlouvá hlas boží, který papeži přikazuje, aby odstoupil. Bonifác si totiž přál být zvolen na jeho místo. Celestín přísahal, že se stane mnichem a bude žít na odpočinku, což prospěje jeho zdraví. Jde o jediného papeže před Benediktem XVI., který odstoupil dobrovolně. Nějakou dobu předtím, než Benedikt XVI. Abdikoval, se vydal navštívit hrob Celestína V. a položil na jeho hrob pálium. Lidé to tehdy možná ani netušili, ale mohlo se jednat o určitý signál, jelikož o rok a půl později i on dobrovolně opustil svůj úřad. Ale navzdory poklidným okolnostem provázejícím rezignaci Celestína V. a vzhledem k násilí a nestabilitě, které následovaly po odstoupení Benedikta IX. o 250 let dřív, se nový papež musel ujistit, že o Celestínovi už nikdy neuslyší. Poté, co Celestín odstoupil a Bonifác nastoupil na jeho místo, se nový papež rozhodl, že je příliš nebezpečné mít dva žijící papeže. Není možné mít dalšího papeže, který by toho stávajícího mohl ohrozit. Okamžitě poté, co Celestín Vatikán opustil, jej Bonifác zajal a uvěznil. Papež Bonifác VIII. Rok 1294. Nechtěl, aby Celestín s kýmkoliv hovořil, nechtěl, aby komunikoval se svými přívrženci, proto jej v podstatě umístil do domácího vězení, aby ochránil svou vlastní legitimitu coby nového papeže. A tak nakonec Celestín zemřel v zajetí. Ve 13. století však postavení stávajícího papeže neohrožoval jen papež na odpočinku. Touto dobou se totiž hranice mezi církví a státem značně překrývaly a králové pro papežskou moc představovali totéž nebezpečí jako bývalí papežové. Stále se opakoval problém, kdo je komu nadřazen, král papeži anebo papež králi.
Velká část obratného manévrování, taktizování a ústrků, které vidíme u papežů, je spojena s prostou skutečností, a sice s tím, že papež sídlí v Itálii. Itálie tou dobou ještě netvoří stát a je svým způsobem stále k mání. Kus si ji uzmuli Normané, další část obsadili Frankové, jinou zase Germáni. O Itálii se neustále bojovalo, takže pokud jste chtěli kontrolovat nějakou velkou část Itálie, potřebovali jste papeže na své straně. Proto, abyste mohli postavit armádu, jste potřebovali papežovo požehnání. Vzhledem k vrtkavé situaci na evropské politické scéně se papežství stalo závislým na okolních monarchiích, které garantovaly jeho stabilitu. Papež neměl žádnou armádu. Jediné, co mohl dělat, bylo vysílat morální apely. Takže u raných papežů vidíme, že uzavírají spojenectví s různými světskými panovníky. Na konci 13. století je nejmocnějším panovníkem Evropy francouzský král Filip IV., který si na papeži Celestínovi vymohl církevní peníze i půdu. Avšak po Celestínově rezignaci nastupuje Bonifác VIII., s nímž už se tak snadno manipulovat nedá. Když se Bonifác VIII. Stal papežem, pohlížel na francouzský vliv jako na něco, z čeho by se poměrně rád vymanil, a proto se v zásadě vymezoval jako protifrancouzský papež. Filip IV. A Bonifác se tak dostali do otevřeného mocenského střetu. Bonifác začal ve vzájemné komunikaci používat velmi ostrý tón a dával najevo sílu papežství. V jednom dopise Filipovi IV. Píše: Poslyš, synu. Ano, tak toto opravdu začíná. Poslyš, synu. Bůh nás dosadil nad krále a království. Nenech nikoho, aby tě planě přesvědčoval o tom, že ty jsi nadřazený. Papež mu těmito velmi explicitními slovy říká, že papež má navrch nad králem. Ale král Filip má své plány a rozhodně nehodlá nechat jednoho neposlušného papeže, aby se mu pletl do cesty. Po rezignaci loutkového papeže Celestína V. v roce 1294 je francouzský král Filip IV. Odhodlán znovu obnovit svůj vliv na papežství, avšak nový papež Bonifác VIII. Se odmítá nenasytnému monarchovi podat. Filip IV. Dosedl na trůn v době, kdy se ve válkách vítězilo tak, že jste si zaplatili armádu, a proto stejně jako ostatní monarchové potřeboval další a další peníze. A církev byla velmi bohatá. Když Bonifác zemřel, ujistil se král Filip, že papežem bude zvolen ten kandidát, který mu poskytne to, po čem touží. Dal kolegiu kardinálu velmi jasně na srozuměnou, že preferuje tohoto konkrétního francouzského kandidáta. Nebyla to snadná volba, ale nakonec byla francouzská strana natolik silná, aby zvítězila. Papežem se stal francouzský prelát, který přijal jméno Klement V. Papež Klement V., rok 1305. Filip jej poté dokonce požádal, aby se odebral do Francie, kde teprve měl papež převzít svůj úřad. Papežové byli samozřejmě od času svatého Petra dosazováni pouze v Římě. Francouzský král Filip měl na papeže Klementa V. velmi silný vliv. Byl to slabý muž, jehož Filip stále zastrašoval. Klement byl pověstný tím, že udělá cokoliv, o co bude požádán. Klement V. dokonce Filipovi přisoudil velkou část peněz z církevních desátků, které putovaly rovnou do královské pokladny. Také podepsal nařízení o vyhnání židů, kteří údajně představovali hrozbu církvi, přičemž samozřejmě věděl, že jejich majetek připadne Filipovi, což byla nestoudnost. Očividná nestoudnost. Roku 1309 král Filip degradoval papeže Klementa V. na pouhého pěšáka francouzské politiky a ve svém pokusu o upevnění nadvlády nad církví položil základy toho, co bude později označováno za nejznámější příklad rezignace a selhání, které podkopaly samotné základy papežství. Petr je pohřben na vatikánském pahorku a bazilika svatého Petra je postavena nad jeho hrobkou. Na papeže pohlížíme jako na dědice Petrova charizmatu a jeho úlohy coby apoštola církve. Petrova hrobka je jakousi zakládací listinou papežství.
Ale Filip IV. Trvá na tom, aby papež Klement ponechal odkaz svatého Petra v Římě a přesunul sídlo papežství do Francie, kde mělo fungovat pod královým dohledem. Papež se nakonec usadil v Avignonu. Namísto toho, aby se papež i nadále mohl chovat jako nezávislý vládce a uzavírat aliance s kýmkoliv by se mu zrovna zachtělo, byl nyní pevně usazen v jedné zemi, a to pod výlučnou kontrolou jediného krále. Právě to papežství značně poškodilo a taky deformovalo. Je to podobné, jako kdyby nyní Washington DC najednou povstal a řekl, že teď bude Manhattan hlavním městem Spojených států. Poprvé od ustavení konkláve se stal skutečným pánem církve nikoli ten, jehož si vybral Bůh, ale francouzský monarcha lačnící pomoci. Snem všech velkých panovníků středověké Evropy je kontrolovat papežství. Filipovi se podařilo přesunout papežství do Francie, což z papeže učinilo pouhou loutku francouzských zájmů. Pro církev šlo o velmi znepokojivý moment. Papež zcela rezignoval na to, kde by měla církev sídlit. Kosti svatého Petra zůstaly kdesi daleko, nikdo je nikam nepřesunul. To papež byl na odchodu, byť prohlašoval, že to, kde papež sídlí, už není tak důležité jako dřív. Nicméně, tato velmi nebezpečná situace ohrožovala nejen správu duchovních záležitostí, ale také samotné služebníky církve. Opuštěním Říma se papežství v celé Evropě připravilo o značnou část náboženské autority. Avšak, když se církev nově zabydlila ve Francii, uvědomil si papež Klement V., že nové sídlo skýtá jisté výhody, a to navzdory tomu, že se nachází stovky kilometrů od ostatků svatého Petra. Jednalo se o dobu, kdy papež rezignoval na svou náboženskou autoritu výměnou za to, že se mohl užívat materiálního zabezpečení. Kolegium kardinálů, které po těchto událostech také přesídlilo do Avignonu, bylo notoricky známé svým luxusním způsobem života, bankety, které trvaly celé dny, a utrácením peněz církve pro vlastní potřeby. Ale papežství se v Avignonu uchytilo. Jelikož nyní sídlilo v jižní Francii, tedy mnohem blíže středu Evropy, než jak tomu bylo na Apeninském poloostrově, což skýtalo své výhody. Rozvinula se tady obstojně fungující byrokracie a papežství prosperovalo. Ovšem mělo to jeden velký háček, a sice nebyl tu hrob svatého Petra. A k čemu je nám papež, který nesedí nad Petrovým hrobem? Navzdory tomu, že se nacházel stovky kilometrů daleko od duchovních základů papežství, zůstával Klement V. ve Francii a pod dohledem krále Filipa vedl církev až do roku 1314, kdy oba zemřeli. Jeho nástupce nadále vykonával svůj úřad v Avignonu. A to stejně jako ti, kteří následovali po něm. Papežové byli víceméně v zajetí francouzského krále, a to po dlouhou dobu. Z papežství se stal nástroj francouzské koruny a téměř každý kardinál, který byl za tu dobu dosazen do kolegia kardinálů, byl Francouz. Roku 1347 se zdálo, že papežství se již na dobro stalo prodlouženou rukou francouzské koruny. V polovině 60. let 14. století papežský stolec sídlil v Avignonu a od jeho přesunu z Říma uplynulo takřka 60 let. V tuto chvíli jsou takřka všichni kardinálové Francouzi, kteří si přivykli luxusnímu životnímu stylu, jež je jim poskytován coby poděkování za loajalitu francouzské koruně. Ale za zdmi přepichového papežského paláce se zbytek Evropy mění v pustinu. A vytvářejí se podmínky, které nakonec vyústí v poslední papežskou abdikaci, od níž do dnešních dnů uplynulo celých 600 let. Černá smrt. Tato nakažlivá a strašlivá nemoc devastovala Evropu. Z povrchu zemského zmizelo takřka veškeré obyvatelstvo. Na počátku morové epidemie bylo papežství nuceno přehodnotit svou roli v Evropě a čelit zoufalým podmínkám panujícím ve městě, které papežové opustili.
Vzhledem k nepřítomnosti papeže v Římě správa města selhávala, jelikož většina výdajů na údržbu města byla placena z papežovy pokladny, ale nyní všechny jeho zisky plynuly do Francie. Prosazování práva a pořádku v Římě velmi pokulhávalo. Narůstal počet krádeží, loupežných přepadení, protože Řím byl bez krále, bez císaře a teď už v něm nesídlil ani papež. Římané se poučili někdy nepříliš dobrovolně, že město ke svému rozkvětu potřebuje přítomnost papeže, jelikož bez něj se z Říma stávala jenom hromádka trosek. Papež Urban V., který měl zajetí v Avignonu až po krk, dospěl k názoru, že papežství ztratilo ze zřetele svůj duchovní smysl a musí se navrátit k ostatkům svatého Petra v Římě. Papež Urban V., rok 1362. Urban V. byl reformního smýšlení a luxus a požitkářství, v němž papežové v Avignonu žili, jej šokoval. Oznámil kardinálům, že k večeři se bude podávat pouze jeden chod na místo deseti. Ukazovalo se, že pokud je papežství spjato s bohatstvím a mocí nějaké země, jeho schopnost fungovat jako duchovní autorita je za této situace kompromitována. Urban byl přesvědčen, že papežství se musí navrátit tam, kde vzniklo, tedy do Říma. Ale v žádném případě nešlo o jednoduchou záležitost. Kardinálové, kteří si zvykli na svůj blahobytný život v Avignonu, rozhodně neocenili nuzné životní podmínky rozpadajícího se města, ale papež Urban V. a jeho nástupce Řehoř XI., mimochodem další Francouz, zůstali neochvějní ve svém duchovním přesvědčení, že papežství je neodlučně spjato s hrobem svatého Petra. Způsob, jakým se chovali k okolnímu světu, vyvolával značný odpor, což ukazuje, že papežové žili v Avignonu jako ve zlaté klítce, a to zrovna v době, kdy Evropu pustošila morová epidemie. Celá sociální struktura Evropy se od základů změnila. Na některých místech zemřelo na 90% obyvatelstva, ale primární starostí kolegia kardinálů bylo, že nedostanou k večeři dostatek chodů, z čehož vyplývá jasný závěr, že papežství v Avignonu bylo odtržené od okolního světa a ztratilo přehled o tom, jak by se správná církev měla chovat. Když papež Řehoř XI. Zemřel v roce 1378 a mnoho kardinálů se připravovalo k přesunu do Avignonu, znepokojení Římané požadovali záruku, že se papežství zbavilo vlivu francouzské koruny a že se církev navrátí k dříve platným pořádkům a principům. Římský lid, jenž se vždy choval velmi nestále a který se celkem pravidelně vměšoval do voleb papeže, trval na tom, aby byl po celé řadě francouzských papežů zvolen italský kandidát. Konkláve v roce 1378 byla narušována davy rozhněvaných lidí, kteří pokřikovali a skandovali u zdí Vatikánu a požadovali obnovení papežských investic do jejich milovaného města. A kardinálové, jimž chyběl jejich rozmařilý francouzský životní styl, se obávali, co by se mohlo stát, pokud by požadavky římského lidu nebyly vyslyšeny. A byl zvolen tedy italský kandidát, co by Urban VI. Papež Urban VI. Rok 1378. Nicméně se zdá, že se ze svého zvolení papežem trochu pomátl. Ukázalo se, že jde o megalomana, který dával uvěznit ty, kteří mu oponovali. Takže namísto toho, aby se stal sjednocující postavou, se z něj stal symbol rozkolu. Polovina kardinálů stála při šíleném papeži Urbanovi VI. V Římě a druhá polovina ve zmatku uprchla do Avignonu, kde zvolila dalšího papeže, Klementa VII. Kdysi univerzální církev byla nyní rozervána. Katolíci byli rozděleni na dvě frakce a mezi dva papeže, kteří oba řídili každý svou svébytnou církevní správu, ovšem ve dvou různých městech. Došlo k volbě papeže, která se určité skupině lidí nezamlouvala, a tak si řekli, že si založí sídlo církve někde jinde. Což se nakonec rozrostlo v obrovský spor a problém. Takže z jednoho problému dostat papeže do Říma se zrodil další, daleko závažnější. Prošli jsme si dlouhým obdobím, během jehož si papežský stolec nárokovali přinejmenším dva muži zároveň. Tento bezprecedentní rozkol církve katolíci označují za západní schizma.
Na jedné straně máte papeže, který prohlašuje, že papežem je on, a na druhé ty, jenž označuje jako vzdoropapeže a které ostatní neuznávají. Ale kdo je ve skutečnosti pravý papež a kdo vzdoropapež? Takřka po 40 let byla církev rozdělena a katolíci si byli nuceni vybírat, koho považují za pravého dědice odkazu svatého Petra. Centrum naší víry se odvozuje od papeže, ale co uděláte, když najednou máte dva? Takováto situace je pro církev velký problém a je nutné ji řešit. Toto schizma, institut papežství i papeže, co by vikáře Ježíše Krista, vystavilo mnoha posměškům. Pokud však existuje jen jeden svatý Petr, pak jeho odkaz může nést pouze jeden muž. Dva papežové byli jasným znakem toho, že na duchovní základy papežské moci se už nikdo neohlížel. Je nemožné mít dva papeže, otřásá to základy křesťanství. Reformátoři prohlašovali, že s touto situací je třeba nutně něco udělat. Budoucnost církve visela na vlásku. Proto se v roce 1415 kardinálové obou z nesvářených táborů pokusili najít řešení. Svolali koncil do Kostnice, kam byli pozváni i tehdejší papežové, které kardinálové buďto sesadili, anebo vyzvali k rezignaci. Oba papežové, jak Řehoř 12. v Římě, tak Benedikt 12. v Avignonu, byli přenuceni abdikovat. Papež Řehoř 12. abdikoval v roce 1415 a byl posledním papežem, který úřad opustil už za svého života. A to až do roku 2013, kdy papež Benedikt 16. učinil šokující prohlášení. Papež abdikoval naposledy před 600 lety. Tehdy, v roce 1415, tak učinil papež Řehoř 12. V průběhu dějin katolické církve abdikovali pouze 4 papežové, přičemž Benedikt 16. je jediným, který se zřekl úřadu poklidně a ze své vlastní vůle. Ale co to vlastně znamená, že máme dva žijící papeže? Jak mohou odkaz svatého Petra držet dva muži naráz? Všichni byli překvapeni, a to jak katolíci, tak nekatolíci. Jde o jasný kontrast s Janem Pavlem II., který trval na tom, že musí zůstat papežem doslova až do posledního dechu. V roce 2005 po 27 letech v úřadě zemřel papež Jan Pavel II., a to po dlouhém a veřejností sledovaném souboji s Parkinsonovou chorobou. Otázka abdikace se u jeho předchůdce propírala zejména v posledních 5 až 6 letech jeho pontifikátu. Dle chápání moderního výkladu papežství se jednalo o velmi choulostivou situaci. Jan Pavel II. Dával najevo, že papežství je křížem, který Bůh položil na jeho ramena a jehož není možné se vzdát. Oproti tomu Benedikt prohlásil, že jde o funkci a pokud na ní člověk nestačí, je na čase, aby to zkusil zase někdo jiný. Tím, že papež Benedikt 16. abdikoval, vyslal jasný signál, co si myslí o božském původu papežského úřadu. Myslím, že to bude sloužit jako trvalá připomínka všem v jakékoliv mocenské pozici, že není jen o mě samotném, ale že jde také o to, zda má mé působení ještě nějaký přínos, zda ještě vůbec sloužím své komunitě. Tím, že Benedikt abdikoval, svým nástupcům značně ulehčil situaci, neboť i oni budou moci říci, je mi 80 let, nemá smysl zůstávat v úřadě do doby, než padnu mrtvý k zemi. Připomíná to spíše funkci ředitele než cokoliv jiného. Papež František vystupuje z helikoptéry, děkuje pilotům a posléze míří ke svému předchůdci. Přichází k němu a objímá jej. Jsme svědky historické chvíle. Takovýto precedens dosud neexistuje. Benedikt totiž abdikoval dobrovolně ze své vlastní vůle. Dnes papež Benedikt 16. žije v klidných komnatách ve Vatikánu. Svůj posvátný úřad poklidně předal nástupci papeži Františkovi. Nikde ani stín po boji o moc, který obdobné situace provázel v minulosti. Největším požehnáním, jakého se kdy papežství dostalo, je abdikace Benedikta 16., jelikož tak nehrozí, že se papežský úřad stane žalářem svého vykonavatele.
V budoucnu, tak v případě, že by nějaký papež příliš zestárl nebo se potýkal s jistými obtížemi, přijde na přetřes i jeho případná abdikace. František také hovořil o možné rezignaci, ale nevíme, jak moc to myslel vážně, on je trochu šibál. Má své plány a byť už je to starší pán, zcela jistě chce nejdříve dokončit, co započal. Ale je možné, že se mnohému přiučil u papeže Jana Pavla II., jehož pozoroval, jak postupně slábne. Bylo by velmi zajímavé, pokud by papež prohlásil, tak udělal jsem, co jsem chtěl, může přijít někdo jiný. Proč ne? Oznámením svého dobrovolného odchodu papež Benedikt otřásl základy papežství. Pokud i papež František odejde na odpočinek, je možné, že to 2000 let starou instituci navždy změní.